Vítejte na novorenesančním zámku Nový Stráno v obci Jizerní v Telno poblíž Mladé Boleslavy. Návštěvníky, kteří jej v posledních letech objevili, bývá označován za jeden z nejpohádkovějších zámků České republiky. Nutno ale podotknouti, že je také velice zapomínaný, zapomenutý úplně, ani lidé z blízkého okolí o něm nic netuší. Tak především to původně středověký hrad, potom přestavím v renesanci, v baroku a nakonec v romantické době na takový pohádkový dnešní hradozámek. A architektem toho zámku je významný architekt Josef Schulz, stavitel Národního muzea, Národního divadla Rudolfina a dalších romantických staveb. Které známé rody se tady vystřídaly? Toto jsme třeba od Valdštejnu, Bíbrštejnu, třeba Slavatové, Skumu, Berkové, Zdube. Nicméně známek nikdy nebyl známý, nikdy nebyl jejich hlavním sídlem, něco takového. Vždycky byl skutečně stál stranou, byl zapomenutý celou dobu. V které době se tady na zámku nejlíp dařilo i lidem, kdy bylo nejvíc v rozkvětu? Tak pravděpodobně i v té renesanci, pokud se týče stavební stránky, tak samozřejmě po té romantické přestavbě dostala asi tou nejpůsobivější pohádkovou podobu umocněnou těma renesančními přístavbama, balkonama, arkýřema a podobně. Mluvíte o pohádkovém zámku, tak můžeme i návštěvníkům přiblížit tím, že se tady některé pohádky točily, které to byly? To byla asi nejznámější pohádka o svatební krajce, potom princezna Zívalka, Vánoční příběh nebo Ztracená láska. A jak jsou teďka místnosti využité na zámku Stránov? No, snažíme se, moc se toho nedochovalo, původně máme jenom dvě skříně a dva obrazy. Teď tam máme třeba výstavu motýlů, brouků, to je ze sbírky Františka Šimonka, dědečka toho současného majitele, anebo taky výstavu kočárků historických. A jaký tady máte nejstarší model? Tak to nevím, mám pocit, že 1891, se podívám hned rychle, ne, tak jsme se spletli, 1875. Jakou tady máte ještě jinou trvalou expozici? Mám ještě motocykly, které se dochovaly po Jiřím Šimonkovi, to je další taková sbírka, trochu nepatří na zámek, ale zatím nejsou prostory v hlavním sále zrovna, bohužel. No a snažíme se doplňovat nábytek, máme tady dvě místnosti už replik historického nábytku a snažíme se schánit i nějaký opravdu skutečně historický. My se nacházíme v jiné místnosti, která už směřuje k té novodobé historii tohoto zámku. Co byste k ní řekl? Zhruba před 100 lety přišel tento zámek do rukou rodiny Šimonků. Tak v roce 1917 kupuje zámek Josef Šimonek, to byl tehdejší ředitel plzeňské Škodovky a po vzniku Československa se stal prezidentem Škodových závodů. Ten zámek koupil 1917. Pan Šimonek Stránov koupil proto, aby tady žil? No, možná, že ho koupil spíš kvůli panství, on žil na Lopči, to bylo hlavní sídlo rodiny, tady potom žil jeho syn. A jak to pak bylo dál? Víme, že v 50. letech jim majetek sebrali, tak co se tady pak dělo? Tak zámek byl znárodněn samozřejmě, byli tady snad chvilku policajti, do dneška jsme nezjistili, co přesně, školící nebo rekreační středisko policie, a od roku 55 až do roku 2002 tady byl dětský domov a před zámčí jezedáci. Vzhledem k tomu, jak zámek teďka vypadá, tak tomu se dá poděkovat teda působení dětského domova a JZD. Kolik tady bývalo dětí? No, dětí průměrně asi kolem 60. Slyšel jsem, že i víc v některých dobách, ale většinou 60 dětí. To je poměrně velké množství dětí, kam odsud odešly. Tak nakonec dětský domov se přestěhoval na sousední kopec do Krnska. Vlastně vedle zámku si postavil nový dětský domov. V kterých letech byl Stránov navrácen původním majitelům? Stránov byl vrácen, nebo restituce ho získali v roce 1991, ale jsem k tomu dětskému domu tady byl ještě nájem potom 10 letej a v roce 2003 ho teprve přejímali zpátky do vlastních rukou, 2004 ho zpřístupnili poprvé v historii veřejnosti. My se teďka tady nacházíme v místnosti, která je v blízkosti kaple. Jak tu kaple využíváte? Takže jsme začali dělat svatební obřady na zámku, jak tady v kapli, tak dokonce venku na nádvoří nebo v arkádách, takže zase to trošičku rozjíždí. A zatím svatební obřady hostiny, ještě bohužel na to nemáme zázemí. Plánujete třeba svatby venku v zahradě taky? Tak plánujeme svatby v zahradě, ale ještě nemáme tu zahradu. Teď se na tom pracuje, doufám, že příští bude aspoň první renesanční kousek zahrady. My se nacházíme asi v bývalé původní zámecké zahradě. Využíváte ji nějak? Tak snažíme se zatím spíš pro skautský tábor, nebo něco podobného, dá se tady tábořit a nejradši jsme přijeli nějaký oddíl a táboření má zadarmo za to, že pomůže s údržbou parku právě s pročišťováním té bývalé zahrady. Kolik těch táborů tady třeba za ty prázdniny proběhne? Tak my spíš začínáme, teď byly první asi dva skautský tábory, nebo spíš přes spání, přes víkend třeba zatím a tak. Máme na příští rok nějaké objednávky už od dalších skautíků, takže snad se ta zahrada dá dohromady a probujeme se tím tou džunglí až k první lavičce, asi 100 metrů tímhle směrem.
My se nacházíme na nádvoří Stránovského zámku a jehož dominantou je asi tamhle ta vysoká věž. Co byste k ní nám pověděl? Tak je poměrně unikátní, protože to je šestiboká věž, ty se v Čechách běžně nestavily. Je původně gotická, stavěná po roce 1463, tlouška z 2,3 metru, je to útočištná věž. Skoro původní až vlastně k těm věžičkám, ty už jsou potom přistavený po roce 1890 v dobách té romantické úpravy. Jaké další aktivity pořádá váš zámek pro veřejnost? Tak snažíme se dělat hodně akce pro děti samozřejmě, kvůli tomu, že to takový pohádkový zámek, i se tady točily ty pohádky, a potom hodně taková muzice, country, něco takového. Takový dítě, já ho chci koupit. Je to krásně. Taky jsem mohl vidět, jako půjdu výho.